Kdybych jitli poldové, vole, já udám každýho hned všechno vykacat. Takže poslouchej, dobře, tebe si ještě chvilku nechám, myslím si, že chvilku budu vodit, ale... Jsem se tam, kam mě dovedeš. Ty mě zaveď. Já teda jsem umělecký kovář, vzal jsem si svou ženu, 50 let jsem nebyl v práci, no, 50 let jsem nebyl v práci a jsem kokot. No, a Filda ti vždycky pomáhá. Filda mi pomáhá strašně rád, ty vole. No už ne, ale... Filda umřel. Fila vždycky, no. Já ho přijel traktorem. No skoro, ty vole. Skoro, takže jsem ho přijel něčím jiným, nebo jsem ho nepřijel. Ne, tak ty seš takovej dřevák. Kop jsem ho někdy, Fildu. No kop ho, ty vole, doholeně. Doholeně, no, jsem kop Fildu jsi... doholeně. Jo, tak to nechtěl, jsi vstekal, ty vole, že ti nešla složit vlašťovka. To si píš, že mi nejde do dneška, vole, složit vlašťovka, vole. Proto jsem si pořídil holuby, ty se nemusíš skládat. A lítaj taky. A víš, proč to chceš po kasíny? Protože je teplo. Já jsem Indián. Něco jako Indián seš, něco jo? Jako Indián. Polo Indián. Majitel cukrárny? No, asi taky nějakou máte. My máme cukrárnu. Máte JZD, že ho si říkal? My máme JZD cukrárnu, jsem umělecký kovář, víš kolik já mám prachu, proč chodím v mokasínách? Že se umíš zavázat kaničky, ty blbečko. Takže já nemám ruce. Máš, může. Proč se nezavazuju kaničky? Kokot! Kokot, no. Ne, nejsek, já zase nechci tě urážet takhle prostě, ale tak víš co, když už jsi dorazil, ty vole, tak ti řeknu z plná hrdla, co si o tobě myslím. Co mladej? Výborný. Mladší. Dobrý? Ten mladší, myslíš? No, ten mladší, no. Ten... jsem ti řekl, že máš i staršího. Když jste mladší, tak je i starší, logicky, že jo? No, tak já tomu trošku pomůžu. Já mám dva kluky. Ano, máš dva syny. Ať mám. Si dostaneme další. Já mám dva syny. A mladý má Indiánku. Mladý má Indiánku. Ne, mám pocit, protože sama neví, co já nevím. Mladý má Indiánku. No, takovou děžka. Takže já jsem táta toho krasobruslaře Wernera. Mladý má Indiánku. Já jsem starý Hočimin, vole, to je ne. Indiánskej táta. Rybany nebo týnčoči, nebo Vinetua. Ale ty nemají Kamčatku za manželku, ne? Ty nemají Kamčatku, já mám za manželku Kamilu. No? Kamilu. Víš, kolik lidí má za manželku Kamilu? Vím, ty? Já nevím, kdo má za manželku Kamilu. No ty? Kamilu. Dobře, zkusím to. Ty vole, nedělej, že ji neznáš, ty vole. Znám jí. Kamilo? Nevím, vole. Tak jsi zůstala doma asi, že jo? Kamilu, já mám. Ale kdo u vás má okna? Kamila. Jo, jenom, ale jenom o 14 dní. O 14 dní? No, je to mladý a starší mu drží kýbl. Takže jste zase všichni pohromadili. My jsme rodina, vole. Je, to je hezký. Holky pomáhají. Holky, mám ještě holky, vole. Tak ty kluci nejsou spolu, že jo? Tak mají taky, každý má taky svůj život, že jo? Já jsem táta Kotvalda a Hloška. Něco podobného. Dobře, no my už všichni v okna. My už všichni v okna, no. A ty co, to diriguješ? Co, já to diriguju. Jsem dirigent. A jenom ještě řekni, mamina co? Mamina dobrý. Jo. Už je to lepší s tím slušníkem. S čím? Slušníkem. Jsi byla slušníkem? Není špatné, ona jela hodně sádla. Ale je pravda, že žrala psí sádlo? Mami. Cože? No jistě. Jsme žrali psí sádlo. Strašný. No, budůvkovej kaviár, psí sádlo, bychom se měli dobře. A ty dáváš něco do jídla nebo tak? Ale tak aby šla už dlouhé služby. Dávám jí do jídla, no. A co? Žíce, vole. Ty krmíš? Což, no, teď už jí musím krmit, no. Ježiši, ona měla úraz. Jo, co se stalo? Na kladině se zlomila ruce. Aby hovno, vole. A ona je v Guinnessovce, že jo? Ona je v Guinnessovce. Ty vole. Guinnessov, a tak jak myslím, že Guinnessova 14 tam... Ty vole, Kamila. Ty vole, pozor! Ha. A mám to dřív než ty vole. No. Prince Charles, vole. A teď si v tom zůstám sám. Teď si v tom zůstám sám, kamaráde. Zdravím, pane. Gaius Julius Caesar. Kamaráde, ale já měl už to měl zkouvodný.
Co? Já jsem kopnul toho blba doli, aby jsem se Ferdám na venec, ale celou dobu. Protože řekl jsem si, nebudu to říkat, ale vychutnám si, jo. Tak jsem to neřekl ani teď, ty vrach, byl Prince Charles, super. Hezký, no. Hezký, vole. Z těch napovědy se nedal nic, vole, poznat. Jo.